Číslo 11 je o výkonu a o proměně. Důležité je udělat aspoň něco pro své tělo. Aby vám to šlo lépe, rychleji a efektivněji, je vhodné se podívat na obrázek nebo video, naklepat si zrcadlové neurony a začít se propojovat s energetikou a s množinou toho, co chcete přenést do svého těla. Protože se primáti naprosto přirozeně učí zrcadlením, vaše tělo se učí už jen tím, že se na něco díváte, a to i bez vědomé účasti. Pokud tam máte vědomou účast, vědomé rozhodnutí a jdete cíleně do toho, že nazrcadlíte postupy, ale samozřejmě klidně i pocity a možnosti, obohacujete svůj vlastní systém o možnosti a schopnosti toho, koho zrcadlíte. Vaše tělo potom používá nové informace podle vaší jedinečnosti, takže nikdy nebudete přesně tak krásní a výkonní, jako je Pamela, ale vytvoříte si svoji vlastní jedinečnost, přibližující se tomu, co vy chcete, pro co jste se rozhodli ve chvíli zrcadlení když se podíváte a nacítíte, že vám to jde stejně tak snadno jako jí a začnete dělat pohyby, půjdou vám o něco lépe než předtím, když jste ještě nezrcadlili. Takže zrcadlové neurony máme všichni, je to přirozenost člověka. Naťukáte je na čele v centru rozkazu v šesté